dostává ode mě sody. Dobrý. Dobrý. Kryju dva, další. Další dva, jdu tam s torem kladivem, easy, čistota. Oni už nemají healy. Pět. Jdu tam na ně. Dole. Ještě Thanos. Thanos. Samotnej Thanos, kde jsi? Ja, oh, oh, wow, ty mi ho spadl tím, díky bro. Ty kráso, ten Thanos je mega dobrý. On musí mít kill jako prase. Pěkně no, ale ten Thanos...